dní snad. Přijde do Srbska, že nadával na ty Albánce, tam mají tu autonomii, ne, ty vole, to nadával. Mám manželku Srbku. Nezavdávali příčinu zásahu policejních a úředníků magistrátu. A samozřejmě, vážení přátelé, dobrý den. Jsem velice rád, že vás mohu přivítat jménem Dělnické strany na shromáždění oslavě svátku práce. Zároveň vítám všechny zahraniční přátelé, kteří neváhali a přijeli nás podpořit. Velice jim za to děkuji. Dnešní den si připomínáme svátek práce. Slaví však i mnozí jiní, například komunisté, sociální demokraté nebo anarchisté. Komunisté tento den diskreditovali oslavami socialistického internacionalismu. Sociální demokraté nám zase v době svého vládnutí dnes a denně dokazovali, jakým způsobem si váží lidské práce, když schvalovali zákony proti občanům této země. No a anarchisté, ti přeci nepracují, tak nechápu, co vlastně slaví. Nebudeme nečinně přihlížet tomu, co se zde děje. Nebudeme přihlížet drancování fundování. Nebudeme snad utíkat do světa latinskoamerických telenovel, jenom abychom se vzdálili reality. Nebudeme snad pouze koukat jenom na televizi, kde exigují různé pseudohvězdy a vyvolené sociální pracovnice z EP50. Samozřejmě systém a vláda vůči nám přistupuje kompromisně. Jsme sledování, špicování a musíme s tím počítat i nadále. Vydali jsme se na cestu boje nelehkého. Nicméně věřím, že se nám nakonec povede tento stav zvrátit. Myslím si, že lékem na ten vir, který zasáhl naší zemi, na ten bacil liberalismu, je právě program Dělnické strany. Program znamenající 3 základní pilíře. Národní, sociální a konzervativní. Nechceme, aby naše země byla v úpadku, nechceme, aby tady byly privilegia jen z nižších přátelů. Říkáme, že český člověk, český občan musí mít absolutní prioritu ve všem. Měníme moře, že bude dál. Každý se nás pokouší shodit, jedno je jistý, nezastaví nás. Chodíme do jen, podivných lidí, zas nějakejma vás, znovu nám psal, když přijdem nás, budem se brodit, ledový kryt, nezastaví nás a všichni. Kam se stavíte vy koštěte? Já se taky aby neříkal víc, protože se na to myslel, ale
Racionálně, sociálně!